Radio Impuls je mediálním partnerem nového českého filmu Fotograf. Tvůrci v čele s režisérkou Irenou Pavláckovou uvádějí jako volnou variaci na život fotografa Jana Saudka. Hlavní roli stvárnil náš dnešní host, pan Karel Roden. Vítáme vás. Dobré odpoledne ve vysílání Radio Impuls. Vy moc rozhovoru nedáváte, jste introvert, nebo to má jiné vysvětlení? Asi jsem spíš introvert. O čem si povídáte nejraději, když už ten rozhovor dáváte? Co je vaším tématem, které vás vždycky spolehlivě do debaty vtáhne? Já jako s přáteli cokoliv a jinak jako nic. Tak doufám, že se toho dneska nebudete držet. Byli bychom rádi, kdybyste se rozpovídal. Cílá Fanda a jeho česká banda Karel Roden naším hostem a Irena Pavlásková režíruje nový český film Fotograf. Vy jste v tom filmu stvárnili Jana Saudka. S Irenou Pavláskovou už spolupracujete poměrně dlouho. Jak se za ty roky ta vaše spolupráce změnila? No, my jsme to nějak spolu nedělali, ale asi se moc nezměnila, jenom jsme starší trošku. Kdybychom vedle sebe porovnali třeba filmy Čas sluhů a film Fotograf, ta práce s hercem, dává vám ta Irena Pavlásková více volnosti, aby se ta postava dotvořila přímo na místě, nebo je to ten postup a tvůrčí postup podobný jako tehdy? Já myslím, že my už se jako hrozně moc dobře známe, takže si nemusíme některé věci říkat, tak si navzájem důvěřujeme. Taky jsme asi jako, tím jak jsme starší, tak jsme asi rozumnější, no prostě, takže tak dá se říct, ta práce byla moc příjemná. No. Takže se dá říct, že na to natáčení budete vzpomínat. Co vás na tom fotografovi, na té roli, baví úplně nejvíc? Kdybych to přenesl, co vás nejvíc baví na Janu Saudkovi? No, mě na tom, já nevím, jestli baví, ale mě na tom, mě vlastně hrozně lákalo to, že to je někdo úplně jiný, je to tak strašně jiný, než jsem já, krom toho teda, že si myslím, že on je taky vlastně jakoby stydlivý člověk, no. Akorát on na to má jiný metody, jak tomu čelit, no. A vy sám fotografujete? Já, mě to baví občas. A ukazoval jste Janu Saudkovi některé ze svých děl? Ne, to já takhle nemám, já nemám potřebu ukazovat. Ale vy malujete, ne? Maluju taky, no, taky. Dnešním hostem Karel Roden a já jako dopravní Lenka se nemůžu nezeptat, jak vy jste na tom s řízením? Já doufám, že dobře, ne? Tak řídím, já musím řídit, já jsem na tom závislý. A na vystoupení si, když máte divadelní představení, jezdíte sám, nebo vám divadlo posílá kočár? Ne, já tím, že bydu, já bydu nějakých 70 km od Prahy, tak jezdím autem sám. A když jdu domů po představení, tak já vlastně si u toho odpočinu. Je to jako, vlastně mi je to příjemný, těch 70 km v autě. Zajímavá věc je, že vy máte taky řidičské oprávnění skupiny T jako já. Mm-hmm. Traktor, jak často se dáte za volant? No, tak já nevím, obden. Obden, možná se k tomu ještě dostaneme. Karel Roden, otázky na něj, připomínám ještě jednou. 774, 39, 38, dobrý den, pane Roden, moc si vážím vašeho hereckého umění. Viděl jsem ukázky z filmu Fotograf, kde jste hrál bravurně. Chci se zeptat, jestli jste si tu roli užíval, to už jsme zodpověděli, díky za dotazy, můžete je nadále posílat. Jak to děláte, že jste čím dál tím víc sexy? Posluchačka z Ostravy se ptá Karla Rodena na naší SMS bráně. Karle, vraťme se ještě na malou chvíli k filmu Fotograf. To mi neodpovíme? Odpovíte, jestli chcete. Máte na to nějaký tvářil elixír? Tvářil jste se tak. Ne, to samo prostě. To samo. Vraťme se ještě prosím k filmu Fotograf. Jaké je to setkávat se s žijícím hlavním hrdinou, inspirovat se od něj? Dá se na takovou roli vůbec nějak připravit? No asi nějak to jde, já nevím, já mě když to nabídli, tak jsem měl pocit, že to vůbec nemůžu hrát, já nevím, tak člověk tak se snaží nějak, aby mu to začalo myslet, jako to myslí jemu a tak nějak postupně vám to vleze pod kůži, no. A nemůžete být nikdy stejný jako on. Dokonce i filmová kritička Mirka Spáčelová vás jindy naprosto nekompromisní, vás velice chválí za váš výkon. Chválí zejména to, že nenapodobujete, že se nesnažíte hrát to též, co jak zná veřejnost Jana Saudka. Už jsem v jednom z rozhovorů jsem se dočetl, že veřejnost Jana Saudka příliš nezná, že vy to tak vnímáte, že to, co je vidět na povrch, je přece jenom trochu jiné, že je to velmi citlivý a plachý člověk. Setkali jste se během natáčení, konec konců i jedna ze scén v tom filmu je tak postavená. Co z Jana Saudka se do toho filmu skrze vás přeneslo? Tak ono je
to jako daný tím scénářem, já tam v tom scénáři to je napsaný, no, tak tam něco, je to inspirovaný jeho životem, že jo. No. A jinak já nevím, to musí posoudit jiný, já jsem se tak jako snažil, ale nevím, co se tam přeneslo z pana Soudka. Diváci mohou odpozorovat zítra premiéra 8.1. Radio Impuls mediálním partnerem a Karel Roden naším hostem. Impuls. Fanda a jeho česká banda, Karel Roden naším hostem. Jak se těšíte na svoji roli prezidenta Perona v muzikálu Evita v divadle Studio 2, ptá se Tomáš, Karle? Ne, já to zkouším, ale máme takovou dohodu, takže já se o to pokouším, ale ještě nevím. Zdravím Karla Rodena, spolužáka a kamaráda z dětství ze základní 9leté školy, Otakar Mácha. Kdyžte mu to, prosím. Strašně ti moc děkuju, Oto, já doufám, že se máš dobře. Děkuju za pozdrav. Vás přerušili s tím Peronem, ještě se k tomu chtěl dodat, že se pokoušíte tady o prezidenta? Ne, to jsem říkal, že se pokouším, no a jenom, nevím, jsme se tady bavili o tom, jestli někde hraju. Jestli máte dneska nějaký angažmán. No, tak to je divadle Studio 2, to je v pasáži Fénix na Václaváku. Já vlastně s ním od samého začátku hraju s tím Studiem 2. Mm-hmm. Je to tam je hrozně příjemný, takže oni jsou na mě hrozně hodní. Vy jste hrál taky s takovými hereckými esy, jako je Robert De Niro, nebo Mr. Bean, který včera slavil 60. Jaké, já nevím vlastně, jak bych se na to, co chci, se zeptal správně, tedy jaká je spolupráce s těmihle esy, s těmi protřelými jmény? Je to jiné, než hrát tady s kolegy z Čech? Já, no, to je prostě to stejný, to jsou lidi jako my, stejný to je. A když se řekne, že Mr. Bean měl včera 60, jste v kontaktu, že byste mu poslal textovku Rowan? Nejsme. Nejsme, mám chuť říct, že jsme do rána flámovali spolu, ale není to tak. Jak se člověk dostane k takové velké světové produkci, do takovýhle filmu? To je jako nějak, to bylo nějaký štěstí, náhoda, prostě nějak trošku člověk musí být připravený, no, tak se to stalo, no, osud. Přijde příležitost a jenom jich chytit za pačasy? No, to není tak úplně jednoduchý, no, to je jako, k tomu je potřeba opravdu hodně štěstí, no. Ono se to může stát někomu, že ho takhle obsadí a pak ten film třeba nevydělá peníze a už se to pak nezopakuje. To je hrozně moc věcí, no. Karel Roden, hostem Fandy a Bandy, vy jste rodák z Českých Budějovic, taky jste studoval v Bechyni, jak často jezdíte na jich se podívat? No, já už tam jako s rodiny vlastně nikoho moc nemám, tam jenom kamarády, přátelé a tak tam jezdím tam jako na to, kolik mám času, docela často. Tak jste se usídlili někde na pomezí mezi Prahou a Českými Budějovicemi, kde to je? Já jsem na Seličansku, někde uprostřed. Tam dokonce nejenom, že tam chováte, máte tam takovou zemědělskou usedlost, když to řeknu si nejlépe, že? Vy tam dokonce pořádáte jazzové festivaly. Já mám jazz hrozně rád, my tam děláme jazzové festivaly, je to festival, já tomu říkám festival, ale je to vždycky, teď už je to dvakrát za rok a bylo to jednou za rok, děláme to, vlastně teď to bude pátým rokem, no a vždycky je to v červnu a teď to dělám ještě v září. Že se vám tam sjede spousta lidí, kolik tak zhruba? No já tam taky dostanu, jako když to chci dělat jako pod střechou, tak 400 lidí. Ale jsme tady narazili na to, že vy tam máte krávy, kravičky. Mám tam krávy a i ovce. Kravičky. Ovce mám a koně. Máte les? Mám nějaký kousky takový. A tím pádem musíte jezdit s traktorem. Kolik vám to tak zabere času? No já musím jezdit s traktorem, protože mám pole, ale jako mě by to zabralo úplně veškerý čas. No to já musím nějak dělit, protože ještě dělám něco jiného, čím se živím a co mě baví, takže... A tady mě to zase vyčistí hlavu prostě. No. Tady jsou už dotazy na jazzový festival. Jestli tam budou i koncerty jiného žánru, se ptá Zuzana, která přeje ve všech oblastech hodně štěstí. No mě to, tak já jsem o tom přemýšlel, ale já vlastně mám rád jazz, tak já bych zůstal u toho jazzu asi. Ale, a nebo ještě já mám rád vážnou muziku, taky by tam mohla být třeba někdy něco takový, jako udělám, ale když se to jmenuje jakoby jazz, já jsem vlastně jazz urodená, to by takhle říkat, prostě. Tak by to měla asi být jazz, ne? Napsala nám i Petra z Jižních Čech, že jste dokonce i myslivec, takže by jí zajímalo, jak jste si užil letošní loveckou sezónu. Víte, já jsem jako myslivec, no já jsem byl 3 let v Americe, ale jako jsem byl pozvaný, ale jinak já nemám vůbec čas, no a teď jako s věkem nějak čím dál tím
míň jako můžu střílet, no. Mě toho je čím dál tím víc líto. Už to bude tady jenom pár minut, přece jenom na pár dotazů ještě čas zbyde. Jestli pijete víno, se tady ptá Roman z Hodonína. Piju s Mírou, piju. Které máte nejraději? Bílý. A odrůdu? To jako se takhle nedá říct, no, když to bylo dobrý, no. Nejsem takový jako takový zaslepený obdivovatel Chardonnay, což je tady u nás taková nějaká zvláštní moda, jsou jiný vína dobrý. Hmm. A Jana se ptá, jak jste na tom se zpěvem? Jestli jste se někde učil zpívat, nebo kdy... My jsme se učili na škole, že jo, samozřejmě, ale to já právě pořádně nevím, jak jsem na tom se zpěvem. Je to právě v souvislosti s tím muzikálem, samozřejmě. No, to já právě na to musím přijít, a když to nepůjde, tak to prostě nebude. Já bych jako hrozně rád zpíval, protože já to závidím těm zpěvákům, mně to přijde, že to je hrozně jako velký ventil. To ta činohra neumožňuje, podle mě, protože tam třeba křičíte, ale něčím se trápíte, že? Ale když člověk zpívá, tak to zní tak hezky, jako všechno vylítne. No. A to já jako nemám, nebo nemám tu odvahu. No. Ale myslím si, že slyším, když zpívám falešně, takže nejsem takový ten, co rád zpívá a neslyší, že zpívá špatně a otravuje tím všechny. To nemám. Karel Roden byl naším hostem, hraje hlavní roli ve filmu Fotograf premiéra. Zítra Radio Impuls jako mediální partner vás srdečně zve. Karle, ať se vám daří a doufám, že někdy, přestože těch rozhovorů nedáváte moc, Fandy a Bandy zase zastavíte, budeme se těšit. No, mějte se krásně. Dobře, mějte se taky krásně. Naslyšenou.